Strana 12, cvičení 2, ale pozor před druhým cvičením je žlutý rámeček, který nám říká, o čem to bude. No, o odčítání jednociferných, ale pozor také dvojciferných čísel, a to je potřeba si vysvětlit na videu. Tak, jdeme na to. Číselná osa a příklad. 49 minus 3 rovná se 49, tak začnu tady. Minus 3, ubírám jednu, druhou, třetí, rovná se 46. Pozor, připomeneme si něco. 9 minus 3 rovná se 6. No a můžeme to použít i tady. 49 minus 3 rovná se 46. No a můžeme to použít vlastně i tady. 149 minus 3. 146. A i takhle velký příklad, tak to lehce můžeme vypočítat. 649 minus 3, 646. Tak další typ příkladu. Aha, pozor, 80 minus 3. Pamatujete, tady to vemu jako nulu, ale budu to myslet jako desítku. 10 minus 3 rovná se 7. 80 minus 3. Rozbořím desítku, dostanu se do té předešlé, do té 70-kové minus 3. 79, 78, 77. Takže 80 minus 3 rovná se 77. No a podobně. 180 minus 3, 177. 480 minus 3, 477. Tak, další a pozor. Odčítání přes desítku. Ne 4 minus 9, ale připomeneme si 14 minus 9. Takže to bylo, ano, 5. No a tady to použijeme. Tady nepřicházíme přes desítku, ale přes 90. 9 rozložím a postupně odečtu. 94. Bez 4

a odčítání dvojciferných čísel. Pozor, odčítání dvojciferného čísla celých desítek. Takže ne minus 5, ale 85 minus 50. Čili 85 bez 10, bez 20, bez 30, bez 40, bez 50. Rovná se 35. No a opět můžeme použít 185 minus 50, 135. No, a teď odčítání dvojciferného čísla, ale ne celých desítek, ale 54, kde jsou desítky i jednotky. Takže jak to uděláme? 385 minus 54. Nejdříve minus 50, to už jsme měli, 335 a ještě minus 4, 331. Je to tak zapíšeme. Výborně. No a ještě ukážeme na penězích. 300, 80, 5, minus 54, minus 50, 4, 300, 30, Výborně. Tak, závěrečný přehled. Odčítání jednoduché do desítky přes desítku, dvojciferná čísla a dvojciferná čísla, kde musíme odečíst nejdřív desítku a potom jednotku. Jdeme na to. Nyní jsme ve cvičení druhém. Vypočítejte, tak jdeme počítat. Ju, hnedka na začátku dost těžký příklad. Tak já si to teda raději takhle napíšu. Mínus 43, to znamená nejdřív minus desítky, potom minus jednotky. Takže minus 40, 745 a ještě minus 3, 742. Taky si to takhle můžete rozepsat, když budete chtít. Tak, teď to vygumuju, se mi to tady nepletlo. 785 bez 5, 5, pět bez 5 je 0, takže se dostávám na celou desítku 780. 785 minus 7. Aha, takže tady bych mohl použít zkušenost. 15 minus 7 rovná se 8, takže se dostanu do té spodní desítky. Takže to je 778, která předchází. 778. Další. 562 minus 50. Pozor, 5 desítek. Takže od desítek odečtu 512. 951 minus 6. 11 minus 6 bylo 5, takže to bude 940.

846 minus 8, podobně, musíme znát ale příklad. Ano, tak a jedeme 838. No a tady pozor, nejdříve odečtete desítky, potom jednotky. Takže 694 minus 70, rovná se. 624 minus 2 622. Pro jistotu všechno zkontrolujeme. Fajn, máme dobře. Dopočítejte poslední a tady možná bych doporučoval ještě si najít nějaký příklad, protože tohle odčítání úplně lehké není a ještě, když to budete počítat z paměti, tak já vám věřím, mi to zvládnete.